Jmenuji se Antonín Kunc a jsem garantem bakalářského studijního programu Petroleum Engineering. V rámci tohoto programu studenty učíme ložiskovou geologii, geologii uhlovodíků, to znamená hledáme místa, kde se tato ložiska nachází. Dále studenty naučíme, jakým způsobem tato ložiska vyčerpat, čili je to část, která se týká hlubinného vrtání. A v neposlední řadě v třetí části studenty učíme, jakým způsobem ložiska těžit. Ložiska se mohou těžit jak ropy, tak plynu, tak se tyto dovednosti dají s výhodou využít u podzemních zásobníků plynu. Všechny tyto předměty jsme schopni učit i v anglické verzi, takže studenti od nás, absolventi, kteří tento předmět absolvují nebo tento studijní program absolvují, tak mohou najít uplatnění po celém světě. Proto bych vás rád pozval ke studiu tohoto studijního programu. Studentů si vážíme, máme je rádi a čekáme na vás, až si podáte přihlášku.